Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího nového videa z Fortnite a jsem tady s kámošem. Pozdrav do videa. Pozdrav do videa. On asi teď nemluví. Takže pokud se vám toto video bude líbit, tak můžete dát like, odběr a zvoneček. A jdeme do hry. Pozdrav do videa. Čau. Čau. Dobrý. Lidi, možná dneska vyjde nový video z Minecraftu. Je to hodinový video. Takže pokud se vám bude líbit, je to z Minecraftu, tak můžete dát like. Nebo odběr, spíš. Tak kam půjdeme? Nevím, Kam půjdeme? tak třeba... Ale zítra je nová sezóna. Jo, takže... By se nemohli... Takže asi... Seaport City. OK. Počkej, zahodíme Egaslega, stavím. Co? Nic. Ještě zahodíme Egaslega, stavím na ketu, Jdem tu na... Co? Jdem na tuto budovu. Jo. Lidi, pokud jste si nevšimli, můj kámoš je Slovák. Že ano. Jo, jsem Slovák. A chtěl by si být Čech nebo Slovák? Slovák. Máme tu pekné hrady. A vy tam máte nějaké celkom pekné věci. A keď ja som Slovák, takže mňa vyhovuje Slovensko. Ale i Česko mám rád. Okay. A je tu typek? OK. No, chceš pomoct? Ne, zatiaľ ešte tu není tak blízko pri mne. Takže neviem, či je Méťak, alebo... Je. Ne, je to noob. Dole. Hej lidi, máme prvního hráče zabitýho. Chceš tu na vystreľovacú brokovnicu, čo tak vystreľuje tie bomby? OK? A môžem toto? Jo. Dík. Dáš do toho ještě náboje? Do snipy. To sú... Do snipy. Sú do snipy? Do snipy či do čoho? Do tajty, co potřebuji. Tak do nej nemám. Sorry.
máš shieldy. Minička. Poď tu, dám ti minička. Tu máš minička. Jo. Dnes, ja som ich omylom vypil. Tu nemáš. Díky. Aj tu nemáš biga. Jo. Ne, to je hodně opakovat a už jde dále. Tu máš, keď chceš. OK. Ja tu zbraň moc nepoužívam, takže... Nemáš taký pocit, že na to lozenie po stenách, že už na to skoro každý zabudol? Jo, Že proste vybehneš po stene. jo, no. Typek. Dead má tu kamaráda. Nevím, kdo. Toto si berem. Jo, tak ne. Jo, nie, tak si nechaj ty, keď chceš. A toto si asi Já ja ji mám zberem. rád, tu brokovnici. To bol bot? Lebo keď to bol bot, no tak asi isto, že aj jeho kamarát bude bot. Jo, no, asi jo. Počujem kroky, ale nevidím kroky. Počkej, stoj. Je počuť nejaké kroky, ale proste nevidím tie kroky. Tak se podívej vedle sebe v reálu. Jestli nemáš ducha vedle sebe. Takže... Měl se vedle sebe ducha? Nebo ne? Nemám. To mám tu istu. Poď na motorku. OK. Jo. Ideme na toto. Jo. Kroky. Dead. Toto by som si... Aha. Poď. Typek! Renegatka. Som dole. Nok. Craig má. Kamo Viktor Šín se chtěl připojit. Kámo, on mal Craig, abo koľko mal? On mal možno tak 50/50. No ani nie 50/50. On mal možno 50. Já šel do hlouby, kamo.
Ale ja nechápem, že som mu neubral, keď som mu strelil rovno pod nohy a mu to nič neubralo. Kebyže mu to normálne strelím, no tak by mu to ubralo možno tak 40, ani ne 40, možno takých 25, 20, neviem. Chapter 2, season 1, skin. Tady to je ten OG, já jsem si koupil OG. Čo? Máš Renegadeku? Máš Renegadeku, alebo niečo také? Ne, nemám. Ale mám do Foundationa. Si ho daj. Aha, máš ho teraz. Počkaj, ty máš Aha, počkaj. Ty ho máš? Jo. Odkedy hraješ Fonko? Chapter 3, season 1. Bro. Mám taky Bendra, starýho Flamendra. Bendru, starý Flamendr. Bendru, starý Flamendr. Jak vypadá líp podle tebe? Takhle, bez masky prostě? A nebo takhle, s maskou? S maskou. S maskou. Mě úplně zaujala ta tekutina. Bendru, starý Flamendr. Bendru, starý Flamendr. Bendru, starý Flamendr. Podívám, jak dlouho natáčíme. Co? Natáčíme 13 minut. 13 minut. Jo. A bude zajtra video z novej sezóny? No, ne zajtra, ale možno pozajtra. Jo. Jo, zítra bude. Kedy bude nová sezóna? To bude zajtra, ne? Jo. Kedy spustí toto servery? O taky možno... 21. je sezóna nová a dneska je 20. No, ale že kedy o jednej, o druhej, alebo neviem, kedy po obede, večer. Neviem. Ja som hovoril, že tak niekedy okolo jednej, druhej, neviem. Jo. Poďme tu na. Ping, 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 gong, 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 ging, gong, ging, gong, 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 ging, gong, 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 ging, gong, gong, ging. Tak ty pôjdeš dole a ja pôjdem tu na hore. Jo. Dobre. A nechám si tu na také... Nejhorší. Ja mám podľa mňa horší než ty. Ne, já mám ještě horší, kamo. Dívej.
Letím furt, já jsem ve vzduchu. Lendí se mi, takže pozor. To jaké dobře skoro. Já jsem známý lidi, takže on se vždycky chce tam někdo čekat. Tu. Dám ti šiludy nějaké. Bol si už tam dole. Počkaj, typek. Godzilla s Jordanami. Chápeš? To by si to robil na zdravie. Dvaja? Ne. Dobre. Jo, tak ty si bol. Čo by si chcela, aby odstranili, že slnka? Že akú zbraň, nebo čo? Nevím. Lebo ja by som úplne, že hejtil katanu. To extrémne, že nenávidím. To taky. Ale tú novú, nie tú starú, čo, vieš, ne, ktorú? Jo, Bo ona je strašne, že jo. hrozná. Ta stará je na rotaci, dobrá. Áno. Ale tá nová, ona sa strašne rýchlo poprvé vybíja, je úplne zbytočná a keď ja ju používam, tak nikoho netrafím za nič, ale keď ju takto iný používa, tak sa trafi stále. Ju proste nehrajem, to je najviac otravná vec. Komu to jaký šmaký. Já spadl a chytil jsem se prostě to. Tady je hezčí ne. Kámo, ja som najväčší trotel na svete. Ja som bažant. Nemám žádný hýle. Nič. Mám 30. Dej nájdem. Já budu mít fine ground, takže jdu vylíst sem na ucho. Ne. Tu je na zbraně, nerob si srandu. Hahaha. Lidi, mysleli jste si, že spadnu? Ne, nespadnu.
Už tam radšej nejdeme, lebo ja mám taký zlý pocit, že tam bude zase Renegadeka. A bude úplne, že prehypovaná. Dívej. Hovorím, že sme prehypovaní. Sorry! Ja už som si myslel, že ťa to niekde on pinkne. Dačo ukážem, poď tu na. Poď tu na ti dačo ukážem. Už to netrafíš. Já to fakt malo spadla. Ty úplně, že... Oh. Ale to mě blbý. Dívej. No, ale za chvíli sa to dobaví. Kamo! Na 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 na. Ty počúvaš ho? Nechápem, ako môžeš počúvať. Ja miluji Minecraft, je to môj svet, ktorým som rád. To dám. Netrafíš ma. Au, kamo. Tu máš, ona. Asi zobrám bandáže. Nepočkaj, ešte môžem vlastne. Nemáš naboje do tejto zbrane? Do tej vybuchovacej? Ne, toto. nemám. Koľko sú tam? Tak nič. Tak poďme niekde na fight, ne? Ale rozhodne už to neskúšame. Aspoň ja to neskúšam, lebo ja nechcem dopadnúť tak, jak ty. Bo už som raz tak dopadol. Ja som robil také tričky, jak ty, ja som hral solo a to mi stalo, že ma... Nič, nebudem riešiť. Kámo! Kámo! Ty si teda spadol na schvál, alebo... Ne, jo, neschvál. Že ty si proste... Počkaj. Ale víš, že natáčíme celou dobu. No. No. Čo si vystrelil? A nevím. Vieš robiť no scopy? Počkej. So snipou? No. Čo robíš? Lidi, jsem šel jenom na chvíli na záchod. Ne. Takže... Dobre, tak poďme niekde na fight. OK. Tu na.
Já tam jdu s kratkou, jo? Už jdu s kratkou, jo? Pojďme, že. Už jsem šel s kratkou. S krátkou. No. Kebyže urobili v této sezóně takovou masku, že kebyže si daleko od kamaráta a vystrelíš to potom, tak ta věc by ho odniesla k tebe, aby si ho mohl oživit. To by bylo extrémně, že rare, že by to urobili, že by to spadlo iba z jedného bossa, aby to bylo na jedno použitie. Tak to by bylo rare jak prasa. Co robíš? Co robíš? Rachejtle! Tak nic. Co robíš? Co jsi robil? Nic. Jak to se Někdo oživil? žije. Tak posílám tam rakety, bro. Ale kde? Tady takhle. Rovně. U těba? Ještě to naprí mě. Někde blízko u mě, ale nevím kde. Však tu na této benzínce. Ne. Na této benzínce se neoživovali. Mám je! Jdem za tebou. No. No, až skončí tady ta hra, tak ukončíme toto video. OK. A keď skončí skôr, jak ja do